Chtěli jste někdy doma chovat draka, ale rodiče vám říkali, že to je prostě nemožný? Tohle je scink přilbový. Jedná se o menšího hmyzožravého ještěra z Nové Guineji s dorůstem okolo 25 cm a životností okolo 10 let. Jejich chov už ale tak magický není. 90% času se schovávají někde v úkrytu, protože jsou to hodně stydlivá zvířata, tudíž by se s nimi nemělo nějak manipulovat, pokud to ovšem není nezbytně nutné, jako třeba při čištění či nějakých výměnách v teráriu. Zajímavým faktem je, že se jedná o vokální ještěry, což znamená, že pokud se cítí v ohrožení, nafouknou se a začnou vydávat takové malé kvákavé zvuky. Tihle scinkové ovšem vynikají jednou zajímavou věcí. Dospělci se starají o svá mláďata, tudíž po vylíhnutí se mláďata nemusí od rodičů rozdělovat a nemusíte se bát, že by vám je dospělci požrali. Dospělí jedinci dokonce mláďatům i pomáhají třeba lovit hmyz, což je úplně úžasné. Pokud byste o této potvůrce chtěli vědět více, tak mi napište, můžeme se na to někdy podívat ve videu.